Víte, my jsme vám chtěli moc poděkovat. Vlastně jste nám zachránil manželství. Dřív jsme se furt hádali. No, jak se rozbila ta myčka, viď? A lednice? Ale to je pryč. Díky vám. Tak já jdu na tu pračku. Staráme se, aby vám doma vše klapalo. Přejděte k Innogy s plynem či elektřinou a získejte nové asistenční služby na 3 roky zdarma. A platí Innogy. Dobré odpoledne, já vás vítám zpátky u cyklu přednášek Ujíždíme na duši a jako vždycky připomenu, že dotazy můžete psát do komentářů, případně do soukromých zpráv. Vedle mě sedí Filip Krůša z Adicare, kterému tímto předávám slovo, bude mluvit o psychoterapii adolescentů, je to tak? Mm-hmm, jo, tak přesně, děkujeme. Děkuju. Tak jo. Tak já takhle všechny vítám, já budu dneska povídat vlastně o psychoterapii adolescentů, vlastně kteří přicházejí k nám na kliniku. Konkrétně se vlastně budeme držet 3 takových hlavních témat. Jsou to úzkosti, sebepoškozování a řekněme psychogenní přejídání. Jo. Budu vlastně při tom povídání hodně vycházet z našich zkušeností, které s tím u nás máme, s tím, jak si s klienty takhle potkáváme. Ta vymezená vlastně skupina, o které bych teď měl povídat, je adolescentní, tu vlastně vymezujeme nějakých 16 až 20 let, ale já budu vlastně trošku tu skupinu překračovat i jakoby k té spodní hranici, jo, že třeba půjdu i trošku pod 15, pod 14 let, když to bude potřeba v tom povídání. S tím, že přemýšlel jsem vlastně, za který konec bych to teď vzal. Jako první bude asi důležitý zaměřit se vlastně na ten rozvoj úzkostných poruch, který je vlastně větší teď konci v té covidové nebo postcovidové době, kdy vlastně k nám přichází mnohem větší vlastně množství nezletilých, než tomu bylo v minulosti. A ty nejčastější problémy jsou právě hodně spojené s úzkostmi. Jo? Jako nejčastější jsou to sociální fobie, často dochází k rozvoji agorafobie a panická porucha. Jo? Já bych vlastně nechtěl povídat jen tak teoreticky, tak mám vlastně i pár vlastně příkladů, vlastně co to jsou ty konkrétní problémy, proč k nám vlastně lidi přichází. A představme si teď tu dobu, kdy máme prostě tu 15-letou, 16-letou holku, vždycky byla trošičku úzkostnější, přešla na gymnázium a tam jsou zvýšené nároky na studium a ona se v tom prostě necítí. Pak přišel covid a najednou prostě zůstala doma, byla online výuka, bylo to hodně těžké pro všechny. A nějak se s tím prostě zvládali poprat, ale pak přišla ta doba, kdy se zase všichni vrátili do školy a za tu dobu tady ta holka třeba trošku jako přibrala, jo, a spolužáci z toho začali všímat. Začaly některé věci vypichovat, trošku se posmívat za něco a ona se s tím neuměla prostě vyrovnat moc dobře, bylo jí to hodně líto a škola se pro ní stala hodně zkreslující záležitostí. V tenhle ten okamžik začne mít tu tendenci se školy vyhýbat, že jo? Aby prostě tam nemusela být a zažívat to hodně nepříjemné, co jí tam trápí. A tak třeba je často nemocná, jo? Nebo říká, že jí není dobře ve škole a vlastně má hodně jako absenci. Jo? Potom rodič vlastně už jako nevidí, co se děje prostě, proč je takhle hodně jako špatně. Ještě popisuje, že jí ve škole jako je na omdlení, že se jí špatně dejchá, že se jí točí hlava. A projdou různýma vyšetřeníma u doktora, tam se nic pořádně jako nezjistí a nakonec přijdou k nám vlastně poradit se na vstupní konzultaci kvůli psychoterapii, kdy vlastně si popovídáme jak s rodičem o tom, co se to děje, tak potom i s tím daným prostě klientem, jo, třeba v tomto případě s tou 16-letou dívkou, abychom prostě zjistili, co jí tam všechno jako trápí a že ty problémy se opravdu začaly hodně stupňovat, protože jako ona se časem jako vyhýbala, jo, jak nechtěla chodit do té školy, tak každá další návštěva pro ní byla vlastně těžší a těžší. Jo. Tím vlastně ale postupně klesá ta, řekněme, její odolnost vůči úzkosti a zvyšuje se ta šance, že se chtějí vyhýbat znovu. Jo? To je poměrně jako zásadní bod vlastně pro psychoterapii, že my se vlastně potřebujeme zaměřit na to, jak je to vyhýbavé chování tohohle klienta, co jsou ty situace, kterým se snaží předejít tím, že z nich unikne nebo že se zabezpečí, aby k ním vůbec nedošlo. Jo?
V případě té školy je to pak poměrně závažný, protože utíká učivo, zhoršují se ty školní výsledky, nikdo tomu vlastně nerozumí a má tendenci se té škole vyhýbat ještě víc. My se potom vlastně snažíme tyhle ty problémy řešit tím způsobem, že mapujeme ty spouštěče, které vedou k úzkosti, která může za to, že se vyhýbá škole. Jo? Ty zdroje úzkosti můžou být právě různý. Opravdu ty nejčastější jsou vztahy se spolužáky, tlak na výkon, nebo někdy jsou to i nároky rodičů, někdy nároky toho studenta jako takového, jo, sám na sebe, že prostě chce být šikovnej a chce, aby mu to dobře šlo a nedaří se to. A tak je pak vlastně jako zapotřebí zjistit, který tyhle ty nároky je možný třeba zmírnit, nebo jak je možný k ním jinak přistupovat. Jo? Ono totiž, když se ta úzkost dlouhodobě neřeší, například se prostě ten dotyčný snaží to dlouho jako nějak přeprávat nebo vydržet, tak časem může dojít vlastně k rozvoji panických záchvatů, kdy ten první panický záchvat je prostě velice nepříjemná a otřesná vlastně záležitost nebo zážitek, který mu v první řadě ten člověk nerozumí. Jo? Buší mu srdce, točí se mu hlava, má pocity na umření, jo, má pocit, že to nevydrží, že se z toho zblázní a je z toho jako velice, velice jako nervózní. Pak může vlastně dojít k tomu, že si začne jako vyhybat právě těm situacím, kde tím záchvatům může docházet, což v tomto případě může být právě ta škola nebo setkání s vrstevníky. Jo. Ty panické záchvaty obvykle mají vlastně ten způsob léčby, který já bych vlastně chtěl dneska naznačit nebo trošku o něm povědět ve dvou takových úrovních, kdy my vlastně v první řadě s tím klientem pracujeme na nějakých dovednostech pro zvládání těch záchvatů, jo, kde se učíme pracovat s relaxací, s dechem i s pozorností, jo, protože tam je hodně důležitý, že ve chvíli, kdy já zažívám takzvanou anticipační úzkost, což je úzkost z toho, že by záchvat mohl přijít, tak já začínám trošku se tak jako ohledávat, vlastně sebepozoruju se a hledám ty spouštěče, jo, co by ten záchvat mohlo vlastně jako pro mě znamenat, abych se předtím mohl nějak zaopatřit dopředu. Jo. Když budu zase povídat v praxi přímo, tak já mám například už vyzkoušeno, že mi záchvaty často začínají poznáme tím, že mi hodně buší srdce, a tak jsem tak jako nastavený a hlídám prostě, jestli se mi to srdce hodně nerozbuší a snažím se vyhnout situacím, které by mě mohly vlastně rozrušovat. Ve chvíli, kdy my vlastně tyhle ty spouštěče s klientem jako popisujeme, tak vlastně hledáme ty vlastně možnosti, jak jinak může tenhle tu obavu zpracovávat. Jo? Používají se i nejrůznější svalové a relaxační techniky, na ty bohužel tady nemám teď úplně prostor, abychom se do nich zasvětili. Každopádně jsou hodně, hodně účinný a s klienty vlastně nám stačí pár vlastně setkání jenom s tréninkem těch technik, abychom se naučili ty záchvaty bezpečně zvládat, protože my se tím snažíme posilnit vlastně i tu sebedůvěru toho adolescenta nebo toho klienta v tom, že ty záchvaty může zvládat. Jo? Ve chvíli, kdy máme tyhle ty dovednosti pro přežití vlastně těch jako nejhorších situací, tak se postupně vlastně učíme rozkrývat, které okolnosti k tomu vedly. Jo? Těch okolností je dneska spoustu. My si opravdu můžeme představit, že ty záchvaty jsou nějaká špička ledovce, nějaký nakumulovaný napětí, který se nějakou dobu ve mně uskladňuje, až vlastně pak vypukne ve formě toho prvního panického záchvatu. S tím, že ty záchvaty už jsou potom vlastně živeny trošku sami sebou, tím zkrachem z nich, jo, to už je poměrně jako složitější věc, ale já můžu říct, že ve chvíli, kdy se přestávám bát toho, že by záchvat přišel, tak začínám mít jako tak z půlky vyhráno. Jo, to je hodně jako důležitá část, nebo průlom vlastně v terapii panických záchvatů, kdy my se pak opravdu můžeme vrhnout na to, co se mi to v životě vlastně všechno naakumulovalo, že to v ty záchvaty vyústilo.
Když bychom se vlastně řekli, co to vlastně všechno může být za ty vlivy, tak my se v té naší praxi setkáváme opravdu s takovýma třema nejhlavnějšíma. První je nějaký obecný nárok doby, kdy vlastně hodně velký tlak na výkon, abych byl perfektní, abych věci stíhal včas, abych to dělal rychle a rychleji a lépe, a je tam hodně srovnávání. Jo? Pro mě třeba osobně bylo velké překvapení, jak moc vlastně ta mladší generace funguje opravdu i v rámci sociálních sítí a co všechno se tam vlastně srovnává. Jo? Tam vlastně probíhá strašně moc komunikace. Je dneska i hodně rozšířená kyberšikana, jo? Kdy já ve chvíli, kdy do toho kolektivu třeba nezapadám kvůli nějakým důvodům, ať můžou být jakýkoliv, tak vlastně ten tlak na to zapadnutí nemusí končit nutně s tím, že z té školy odejdu, ale pokračuje právě na Instagramu, jo, nebo při hraní online her a tak dále, jo, kdy jsem vlastně neustále pod nějakým tlakem, nebo si s někým vlastně můžu psát, potom někdo ofotí tu konverzaci a pak ji zase někde jinde umístí, lidi se z mě můžou dělat legraci. To jsou nějaké zdroje vlastně stresu nebo napětí, který vlastně mají vliv i na ten rozvoj úzkosti později. Dále vlastně, co tam často se setkáváme, je to, že ta dnešní rychlá doba má hodně vlastně za následek, že máme spoustu stimulů a hodně rychle. Jo? My vlastně zkrácíme postupně tu schopnost čekat, zkrácíme schopnost být trpělivý a chceme všechno hned. Jo? Ve chvíli, kdy ty stimuly nejsou nebo se utiší, tak naši klienti hodně popisují, že se jim stává, oni doslova říkají overthinking, jo, že vlastně hodně přemýšlí, jo, že běží mi hlavou nejrůznější věci, co si o mě pomyslí ti druhý, jak já si uplatním v životě, velká obava z toho, že nic neumím, nebo že si ostatní myslí, že jsem neschopný, že si nenajdu partnera, partnerku, a nebo nějaký jiný nejistoty o sobě. Jo. Často to může být nejistota v nějaký intimní, v partnerský nebo i v sexuální oblasti, protože vlastně v tom adolescentním věku se člověk hodně poznává i v téhleté oblasti. Tam je to hodně vlastně náročný, tady ta část života, protože já už vlastně nejsem dítě, ale zároveň ještě nejsem úplně dospělý a to prostředí mě tak často nebere a můžu tak zažívat taky určitě vnitřní konflikt, jo? Že chci se zachovávat nějakou svoji důstojnost, ty věci dělat po svým, ale zároveň jsem vlastně hodně korigovaný, třeba místy peskovaný, jo? A je vlastně těžký si s tím jako vypořádat, že ta sebeúcta je v tomhletom věku hodně zranitelná, jo? Že ve chvíli, kdy já v tomhletom citlivém období slyším nějaké posměšné poznámky třeba na svůj vzhled nebo na svůj výkon, tak si to můžu prostě hodně vzít a potom se to samozřejmě jako dál projeví do těch dalších jako obav, jo, aby se to neopakovalo. A to už vlastně jsem pořád u toho vlastně podobného koloběhu úzkosti, kdy mám nějaké podněty, které ve mně vytváří obavu z toho, že by se mohly opakovat. Ta úzkost může mít takový různý jiný vyústění než jenom panický záchvat. Já jsem vlastně teď hodně mluvil hlavně o těch panických záchvatech, o tom, že to je nějaký kumulovaný napětí, který se následně může projevit právě ve formě tady té ataky. Pak tady máme ale i jiný způsoby, vlastně jak se klienti, kteří k nám do Adicare přichází, vlastně s tím snaží vyrovnat. A to je právě třeba to sebepoškozování. Sebepoškozování jako takový může být vlastně přidružený problém nebo symptom řady prostě duševních obtíží, ať je to nějaká emoční nestabilita, deprese a tak dále. Ono, to sebepoškozování, někdy je tendence, že je braný trošku jako vytrženě, jo? Že k nám přijdou rodiče s dítětem a říkají prostě tady prostě kluk, holka, oni se řežou, my nevíme, co s tím. Vždycky to bylo takový bezproblémový dítě, nikdy s ním žádný problémy nebyly. A pak vlastně je zase hodně na nás, abychom zjistili vlastně v první řadě, jo, ta první pomocnice poškozováním je zjistit, co je důvodem toho,
že ten dotyčný má potřebu si vlastně takhle ubližovat. Jo? To sebepoškozování je nějaká opakující se forma, prostě při které dochází k poškození, buď to je to nejčastější, to nějaké řezání, pálení, jo, škrábání, případně leptání třeba nejrůznější jako kyselinou, louhem a tak dále. A my nejdřív musíme říct, proč se to děje. Jo? Protože ono možná to bude znít něčem jako překvapivě nebo složitě, ale i tohleto jednání má ve své podstatě produkčního určitou pozitivní funkci. To znamená, on má důvod, proč to dělá. Jo? Takový nejčastější schéma, co si můžeme představit, je, když vyjdu zase z toho školního prostředí, že jsem ve škole, třeba byl jsem zkoušený, nedostal jsem dobrou známku, hodně mě to štvalo, jo, byl jsem naštvaný, potom jsem šel domů a tam následovala třeba nějaká přeskřelka nebo nějaký konflikt, konflikt s matkou, protože přijdu, tvářím se a máma mi prostě řekne, jak se to zase tváříš, jo, jak více ti snad nic neděje. A já v ten okamžik můžu cítit velký jako ponížení, nepochopení, tak se rozhořím, vystartuju na ní, pohádáme se a pak se zavřu v koupelně a tam se pořežu, abych se uklidnil. Jo, protože mi vlastně to pořezání pomůže od ty silné emoce, kterou já vlastně v ten okamžik zažívám. Následují potom často velký pocity viny, že jsem to zase udělal a zase jsem to nezvládnul. A že už nechci, aby se mi to znova dělo. Ale to se stane právě až potom. Jo? Tam ten první impuls bývá často, ta první reakce na to bývá určitá úleva, že ta nepříjemná duševní bolest nebo ty nepříjemné emoce skončily. S tím, že na tohle my potom v terapii často navazujeme právě tak, že se snažíme hledat nějaké náhradní řešení. Jo? Tam nárok vlastně typu, že to nejde hned, musíme hned přestat s tímhletím chováním, ten je něčem jasný, ale zároveň úplně nefunguje jenom ten nárok. Musíme vlastně k té situaci přistupovat trošku, řekněme, i s nadhledem v té podobě, že musíme hledat nějaké náhradní řešení. Jo? V první řadě musím najít něco jiného, co můžu dělat místo toho. Někdy pomáhá, že se prostě můžu aspoň trošku šlehat třeba gumičkou, nebo můžu držet kostku ledu, jo? Nebo můžu vlastně pracovat s nejrůznějšíma technikama na odvedení pozornosti. Vlastně ten cíl u sebepoškozování je, protože je to vlastně impulzivní čin, abychom se vlastně rychle dostali ze stavu, kdy já potřebuji rychle to vyřešit, abych si prodloužil reakční čas. Jo? Proto já ve chvíli, kdy popracuju s tím ledem, s tou kostkou ledu, kterou můžu cucat v puse nebo ji držet prostě v rukou, dokud se nerozpustí, tak já si prodlužuju tu dobu, kdy jsem začal cítit tu hodně silnou emoci, do toho, než se vlastně, řekněme, zase mi nahodí ten racionální jako systém, jo? Když si řeknu prostě, jo, tak tohle bylo hodně nepříjemný, teď to se mnou jako hodně zamávalo, dotklo se mě to, ale to sebepoškozování, to řezání já už vlastně dál aplikovat nechci a pomůže mi to vlastně, abych tohle z toho chování dál neudělal. S tím, že já jsem tady vlastně si připravil i takový vlastně případ, abychom se mohli jako podívat na takového typického vlastně klienta, který k nám jako přichází s tím, že je to konceptualizace případu jedné klientky, kterou bychom mohli použít jako vzor, vlastně který potíže vlastně pak vedou tak k tomu sebepoškozování a na první pohled to nemusí být patrný. Budeme se tady bavit vlastně o slečně Soně, kdy Soně je jedináček a byla pro matku vytoužené dítě. Otec děti nechtěl, sám byl jedináček. Otec pracoval jako vysokoškolský profesor, byl velice inteligentní, ale trošku dítě, žijící ve své vědě a ve svém oboru, prosto řekl svérázný a sobecký. Občas se napil, se Soňou si hlavně chtěl hrát, ale příliš ji nevychovával. Má z ní občas legraci, ale má ji rád. Maminka pracovala jako sekretářka,
byla přepečlivá, trošičku závislá na své vlastní mamince. V rodině se nesmělo mluvit o problémech, prostě, aby se nevířila voda. Jo. Péče o Soňu v dětství byla hodně materiální, měla všechno perfektně zabezpečeno, měla spoustu kroužků, zároveň ale popisuje, že jí prostě chyběly třeba výlety nebo vlastně nějaký citový kontakt s rodiči. Byla hodně nadané dítě, všechno jí šlo samo. Jo, byla od, vlastně do puberty, byla hodně snaživá, hodně se podrobovala a hodně toužila po tom, aby rodiče s ní trávili čas, aby jí měli rádi. Jí si ale málo všímali, protože byla bezproblémová. Jo? Sonja prostě si spoustu věcí byla schopná zařídit, tak nebylo potřeba se jí tolik věnovat. Zhruba od 16 let ale se začala stýkat vlastně s partičkou, začalo se u ní rozvíjet pití alkoholu, občasná promiskuita, krádeže, zanedbávání, občas nějaký kriminální vlastně delikty a samozřejmě sebepoškozování, kterým vlastně řešila spoustu napětí ve svém životě. Jo, ve chvíli, kdy se pohádala s přítelem, tak se pořezala. Když se pohádala doma s rodiči, tak se pořezala. Ve chvíli, kdy ve škole nešlo dobře, tak jak si představovala, tak si potom ubližovala. S tím, že můžeme vlastně u téhle klientky vlastně zmapovat určitý přesvědčení, které můžou vést právě k tomu, že má tyhle ty problémy. Ona vlastně byla přesvědčena o sobě, že pro nikoho nemám hodnotu taková, jaká jsem. Měla přesvědčení vlastně o druhých, že ti druzí mají zájem jenom o úspěšné a výjimečné lidi, ne o mě. A taky tam vlastně bylo přesvědčení o světě, že kdykoliv se může stát cokoliv, co by jí ohrozilo. Jo? Že tam bylo vlastně k vidění i úzkost s tím, že ona se vlastně snažila s tímhle přesvědčením vyrovnávat tak, že se musí být snažit výkonná, obětavá a dokonalá, protože tím získám hodnotu a když to nejde, tak žádnou nemám. Jo? Tady vlastně můžeme vidět, co jí vedlo k tomu, že se hodně snažila, proč vlastně byla i to bezproblémové dítě, protože si o to vlastně vnitřně nějak nevědomě pořád hodně slibovala to přijetí a lásku od rodičů. A vlastně pak přišla doba, kdy si můžeme říct, že na to trošičku jako už rezignovala a to vnitřní napětí, vlastně neustále podporovaný vlastně tím vnějším světem na ten výkon, už nevydržela a začala se vlastně s těma silnýma emocema vyrovnávat tady tou cestou. Následně potom vlastně přišli na kliniku k nám, kde jsme v první řadě vlastně pracovali na tom, aby se ta frekvence sebepoškozování snížila. Jo? Že právě tam jsme hledali ty nejrůznější náhradní řešení, co dělat místo toho. Protože ona si potřebuje rychle ulevit. Ona neví, jak na to. A najdeme vlastně teda jiný strategie, jak ona to může zvládnout. Potom, co si osvojila, tak jsme mohli začít rozkrývat vlastně všechny tyhle detaily toho příběhu vlastně. Jo, kdy tam byla vlastně paklený, který vlastně ty zážitky formovaly tu současnost, která byla. No, následně se samozřejmě Soně podařilo to sebepoškozování zvládat a postupně vlastně si získávat i tu korektivní zkušenost. Ona pak i vlastně pracovala na lepších vztazích s lidmi, naučila se postupně asertivní dovednosti, jak si říkat o tu pozornost jiným způsobem, než bylo problémama. A vlastně začala časem potom i studovat na vysoké škole, to už bych předbíhal, to už bych šel hodně do budoucna. No, to už se teď netýká tohohle našeho tématu. S tím, že když bychom se měli podívat na nějaké kroky, jak se to sebepoškozování dá teda opravdu v praxi zvládat nebo překonávat, první je udělat detailní analýzu toho sebepoškozování. Jo? Čili co se děje, co jsou vlastně ty motivy nebo pohnutky, které k tomu vedou, jak je to často, jak intenzivně, třeba v jakém rozsahu. Jo? Hodně důležitý je vlastně třeba, kde je na těle, jestli vlastně dotyčný chce, aby to bylo vidět, či to vlastně vidět nebylo, že to dělá skrytě.
My potom potřebujeme vlastně udělat ten detailní popis spouštěčů sebepoškozování, jo, kdy se vlastně snažíme najít nějaký typický vzorec, což jsou nějaké typické myšlenky, které u toho běží, typické emoce, typické tělesné reakce a chování bezprostřední, vlastně, jo, který předchází tomu, než si vlastně člověk ublíží. Jo. Pak samozřejmě mapujeme taky nějaké důsledky krátkodobí, i dlouhodobý. Jo. Ve chvíli, kdy my vlastně pracujeme s těmi důsledky, tam je totiž to strašně podstatný téma a tam je vlastně motivace. Jo. Často vlastně, když k nám přichází na konzultaci i rodiče, tak oni jsou vlastně s těmi dětmi trošku na mrtvém bodě, protože nejde jim o tom společně mluvit a často tam chybí motivace něco změnit. Jo? Protože vlastně v hlavě příkladu vlastně klienta se může odehrávat něco jako, proč bych to dělal, stejně mi všichni kašlou, co jako potom, teď se starají prostě, až když mám nějaký vážný problémy, to prostě to už na to kašlu. Jo? S tím, že vlastně tady je potřeba vlastně hledat i nějakou další motivaci. Ve chvíli, kdy tohle s klientem máme zpracovaný, tak děláme, můžeme říct, takový brainstorming, vlastně, co by šlo všechno dělat právě jako to náhradní řešení, co s tím, nebo čím to sebepoškozování nahradit. Klienti si pak od nás odnáší domácí úkoly, kdy vlastně tyhle ty náhradní řešení se, vlastně, jsme nuceni, vlastně musíme aplikovat. Jo? Nedaří se to vždycky, ve 100% případů, ale vlastně každý posun tam je žádoucí, protože já postupně se můžu osvojovat ten novej a vlastně pro mě adaptivnější způsob, jak se s tím vyrovnat. Samozřejmě hodně potřebujeme rozvíjet taky průběžně sebereflexy. To sebepoškozování je totiž často impulzivní, jo? Že já mám problém vlastně říct, co k čemu vedlo. Jo? Já si potřebuji dát dohromady celý ten řetězec, vlastně, jak jsem se ráno probudil, co vyústilo v to, že odpoledne jsem se pořezal. Protože už tam ráno můžou být nějaké důležité věci, které zvýšily, řekněme, jako moji emoční zranitelnost, jo? Že jsem moc nenaspal, nestihnul jsem snídaní, ujel mi třeba autobus. A to jsou prostě všechno další věci, které ten finální výsledek ovlivňují. A takhle to potom vlastně vedeme dál, tam je potom samozřejmě hlavní ten trénink, jo. Citlivost k sobě a trénink náhradních řešení, no. To je vlastně k sebepoškozování s tím, že podobným způsobem přistupujeme i k psychogennímu přejídání, kdy tohle je taky hodně v současné době rozšířený a závažný problém. To vlastně rozvíjí se to často jako forma takový zajídání stresu. Jo, já mám napětí a poradím se s ním tak, že se prostě najednou objeví obrovská tužba, jo, vlastně přímo bažení po jídle. Může to být vlastně opravdu přejídání vším možným, který někdy může nebo nemusí končit zvracením, anebo jen přejídáním vlastně sladkým. Jo. Tam vlastně v době, kdy může být ta frekvence třeba jednou týdně, jo, jednou za 14 dní, nebo i každý 3 dny. Najednou vlastně klienti často popisují, že cítí dopředu, že už to na ně jako přichází, že už se cítí tak jako oslabení a najednou to přijde. Jo, ten bod, kdy se mi trošku vypíná to uvažování, já jdu prostě a vybíhlím prostě ledničku, pak je mi špatně, mám špatný pocity za sebe a to přejídání má bohužel i vlastně negativní vliv právě i na váhu, jo, nebo vůbec na vzhled, což já si pak můžu hodně vyčítat a zase se to může stát předmětem nějaký negativní pozornosti třeba od spolužáků nebo vrstevníků, čím se vlastně uzavírá ten, řekněme, pomyslný bludný kruh těch potíží, protože ve chvíli, kdy mám tuhle tu negativní pozornost a cítím nějaké nepřijetí nebo odmítání od ostatních, tak se vlastně zčetňují ty situace, které já potřebuji řešit tím, že se přejídám. No. Takže to k tomuhle pak my vlastně musíme přistupovat velice jako podobně, jako k tomu sebepoškozování. Je to nějaká rychlá stresová reakce, jo, kdy my vlastně hledáme způsob, jak se s tou zátěží aktuální teď rychlou vyrovnat a naopak vlastně potom odbourávat ty dlouhodobý vnitřní spouštěče, jo, toho, což můžou být právě pocity úzkosti,
pocity nepřijetí, anebo nějaké negativní myšlenky o sobě, že mě ty druhý nebudou brát, jo, nebo že se nebudu líbit, že jsem neschopnej a tak dále. Vlastně co se týče terapeutické práce vlastně s adolescentem, já jsem ji zmiňoval, že je tam to období v něčem hodně náročný, protože se vlastně tenhle ten klient nachází na takovém pomezí, kdy vlastně je už skoro dospělý, ale vlastně ještě ne. Jo? Čili už to má určitý očekávání na určitě jako zacházení, nechce být vlastně nějak direktivně často řízený, hledá opravdu v terapii partnera, někoho, kdo s ním vlastně je schopen ho jako vyslechnout, kdo sdílí vlastně ty věci s ním a vlastně mu taky v tom rozumí, jo? Protože vlastně co se týče kritiky, tak tu má často dost. Jo? Každopádně to by bylo asi na nějaké vlastně další povídání. Co se týče těch tří témat, tak já jsem se teď vlastně dostal na závěr, tak doufám, že tahle ta moje řeč byla srozumitelná. A za mě zatím takhle všechno. Děkujeme. A já vám přečtu za chviličku dotazy od diváků, jenom se chce zeptat. Já vím, že u toho sebepoškozování občas se stane v kolektivech adolescentních, že se to jako rozšíří. Já jsem se s tím teda setkala v psychiatrické nemocnici s chodou okolností, ale vím, že se to občas stává i ve třídách. Mm-hmm. Když si toho třeba všimne pedagog první a ne úplně rodiče, nebo ty rodiče třeba neví, jak to adresovat. Co má dělat, než se to rozšíří mezi více těch dětí? Mm-hmm. No, to je poměrně jako složitá situace. V první řadě je dobrý vlastně dát zprávu tomu, vlastně, u koho to spozoroval, že to vnímá, jo? Že se to děje. A že o něj má obavu. Mm-hmm. Jo? To je takový jako první. Jo? Vlastně nějaký kárání nebo peskování, prostě co to děláš, to bys jako neměl. To se bude mít účinkem, protože to je taky značně, řekněme, jako invalidizující. Jo? Že může prostě posilovat ty moje pocity, že se s něčím novým poradit, nebo že jsem neschopnej. Mm-hmm. Proto tam je jako důležitý vyslat tu zprávu jako zájmu. Prostě hele, tohle se jako děje, prostě já mám o tebe obavy, co se jako odehrává, není prostě třeba něco, o čem si chceš promluvit s někým. Jo? Vlastně ta první osoba může být ten školní jako psycholog a pak už se vlastně jako uvidí, vlastně, co s tím jako dál. Co se týče vlastně sebepoškozování třeba v celé třídě, tak jako často jsou to i takové jako vlny vlastně trendu, jo? Že u spoustu vlastně těch lidí to pak jako i v podstatě jako vymizí samo, prostě jak se to jako vzejdou, že to prostě se třeba párkrát jako někdy jako vyzkoušej, aby zjistili, o čem to je. Možná nějaká forma třeba edukace, prostě, jo, když se vlastně s tím přijde s tím pracuje, s tím, že o tom někdo přijde jako povykládá, děje se tohle, to existuje to, takhle to vypadá, děje se to proto a proto a proto. Když tohle se s tím setkáte, nebo máte to nutkání to udělat, můžete udělat to a to, zase jít si s někým promluvit, dát o tom někomu zprávu, jo, že důležité je o tom jako určitě jako mluvit a ve chvíli, kdy se to jako bude vynášet jako na světlo, tak je možný s tím něco dělat. No. A ještě třeba z pozice toho rodiče, který si toho všimne, tak úplně první reakce pravděpodobně asi taky nebude peskování, že dokážu si představit, že když to vyloženě zvýznamní a hned jako to bude hodně řešit, tak že by to taky mohlo být kontraproduktivní. Co tak doporučujete? Já vím, že jako jsme o tom vlastně mluvili celou dobu a jenom jestli to můžeme nakonec ještě takhle shodnout. Takhle. Zase určitě vyslat to, že to vnímám. Nebál bych se v případě rodiče jít se třeba v první řadě někam prostě externě s ním jako poradit, řeším prostě s dítětem tohleto, mám prostě zjistil jsem, že se jako řeže, nevím prostě, jak tomu jako přistoupit. Tam totiž je trošku potenciální minový pole, protože já nemusím mít vždycky ten výkonově jako orientovaný jako rodič, jo, kdy vlastně chci, aby to dítě vlastně mělo prostě jeden kroužek za druhým prostě a tlačím jako výkon. Můžu být jako velice jako překvapený už s tím, že to třeba se mnou nějak souvisí. Já nemůžu, třeba ani netuším ani čím, proto jako nebývá špatný co nejdřív vlastně tam vzít pomoc odborníka, protože, jak říkám, to
já to vůbec nemusím tušit, ale nějak se mi to jako rodiče týká. Prostě to třeba z nějakého důvodu kvůli mě a tam vůbec není na místě posuzovat, nakolik je ten problém objektivní. Jo? Ten vlastně ten dotyčnej to tak jako vnímá, kvůli tomu vlastně si třeba taky ubližuje a je dobrý vlastně vytvořit nějaký bezpečný prostor, kde se o tom může promluvit s i bez rodiče. Mm-hmm. Tak jo, děkuju. Já teda se dostanu tady k otázkám, které jsme dostali od diváků. Petra nám píše. Moje dcera se poslední rok a půl chytla party a najednou ze slečny, která četla knihy, chodí ven s lidmi, kteří kouří trávu a pijí alkohol. Přestože je mi jasné, že si takovou zkušeností asi musí lidé projít, nevím, co mám dělat, aby se z toho nevyvinulo něco závažnějšího. Je jí 18 let. Děkuji za jakoukoliv radu. Jo. No. Tady vlastně nemáme těch informací tolik, abychom vlastně z toho mohli něco dalšího vyvodit. Tam já bych určitě se zaměřil na to, prostě s dcerou hodně jako o tom mluvit. Není možná třeba jako hned nutný pojmenovat takové ty svoje jako obavy, ale dát jí najevo, že vlastně věřím jako v její kompetenci a vlastně vytvářet to bezpečí. Jo. Prostě říct si, že mě ať se děje jako cokoliv, že se mnou o tom jako může mluvit. Mm-hmm. Případně možná i zmínit, že pokud jsou jako nějaké věci, o kterých nechce mluvit se mnou, takže třeba bych chtěla mluvit s někým jiným o tom. Jo. A můžeme to klidně nechat v této úrovni. Jo. Ono někdy rozhovor na tyhle ty témata. Nemůžeme čekat, že se ty věci zlomí jako úplně hned. Mm-hmm. Může to být opravdu procesí prostě x týdnů, měsíců, než se k něčemu jako dobereme. Jo. Ale určitě zase přistoupit k tomu s nějakým jako pochopením, ale říct prostě, že jako jí důvěřuji, ale že prostě mám třeba určitý obavy s nějakýma rizikama, jo, a že bych byl prostě rád, když by se tam dělo něco důležitého, aby mě to sdělila, no. Děkuju. Lenka píše, téma váhy je ve školách často řešený, stejně jako typ mobilu nebo oblečení a mám pocit, že pro děti je to daleko víc určující, než to, jestli je někdo hodný nebo ne. Jak to mohu vysvětlit dítěti? Za rok půjde do školy a vím, že mě ta chvíle také čeká. Peněz máme dost, ale já zrovna nechci kupovat nejlepší mobil jen proto, abych tohle celé podporovala. Mm-hmm. No, to je právě, no, to řeší spousta rodičů, vlastně nechceme se vlastně tolik podílet vlastně tady na tom nějakým jako boostování prostě nejmodernějšíma mobilama, všema možnýma jako vychytávkama. Zároveň nechci to dítě diskvalifikovat, že prostě bude ve křídě prostě za divného, za chudýho nebo něco nějakou vlastně takhle diskvalifikovat tam. Je prostě důležitý doma v rodině taky mluvit o nějakých hodnotách, prostě co je pro nás taky důležitý. No, tam zase nemůžeme jako čekat, že to vlastně dítě převezme jako hned, ale je to prostě určitý zasejvání prostě semínek, no, že tam je prostě potřeba ta systematická práce a taky důležitý ty hodnoty opravdu žít, jo, že se mi to hůř jako říká, když prostě sám mám prostě super mobil, na kterém trávím vlastně spoustu jako času a pak říká, že to vůbec jako není důležitý. Jo. Tak v tomhle tom taky určitě vlastně nějaký vzor nebo příklad a Tady paní psala o těch jakoby vnitřních hodnotách, jestli je někdo hodný nebo není hodný a já mě jenom napadá, jestli vůbec dítě v určitém věku, třeba tady v té první třídě, je jako schopný takovýhle úvahy a je schopný vnímat nějakou svoji hodnotu, která by nebyla založená na těchto těch venkovních atributech, které by byly takhle, ty venkovní atributy, to má samozřejmě vliv na každýho, jo, to je prostě hodně důležité si jako uvědomit, kort, prostě když jsem jako dítě, tak to moje sebepojetí taky prostě jako je to, jsou to všechno hodně jako nestabilní věci, hodně z toho závisí, je to odvislé jako od okolí. Ale ve chvíli, kdy máme doma jako dobrý vztahy, dobrou vazbu, tak to je prostě nejlepší, řekněme, jako ochranný faktor toho dítěte před vlastně celou řadou těch problémů, jo, kdy nemůžem čekat, že bude prostě nějaký z něj v první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, třetí nějaký řecký filozof prostě, který bude povídat prostě o nějakých vyšších principech, jo. Ale zase, je to o tom, jak se o tom doma bavíme, co vidí jako taky u nás. Škola má velký vliv, to, co se tam odehrává, ale prostě doma jako nejsme v tom jako bezbraný. No. Mm-hmm. Takže vytvářet nějakou jako protiváhu a zase můžu v tom taky mluvit i o sobě, že já to taky mám rád, jo, nebo že taky se mi to líbí, ale že taky jsou věci, který je potřeba vlastně si třeba nějak zasloužit, jo? Že
zase, aby to nebylo, jak jsem vlastně o tom mluvil na začátku, všechno jako hned, vlastně okamžitě, rychlej stimul, maximální uspokojení, který si budu užívat prostě první den a, nebo mm-hmm. hodinu a pak budu chtít zase něco jako dalšího. Jo? To je velký problém, že pak ve chvíli, kdy se zase dostavuje to prázdno, jo, ta nuda, tak ty děti, jo, nebo ty mladí dospělí to neumí a zase si s tím vlastně neumí poradit, jo, s tímhletím prázdnem, vlastně jak s ním jako naložit. A pak můžu mít zase nejrůznější jako myšlenky, proč to je, a že ten život žiju blbě, a že ho zahazuju, a že mi něco uteklo, jo, a to ve chvíli, kdy tam máme ten apel na to opravdu zvládat i ten čas pomalejší, kdy se nikam nespěchá, nic se nehoní, jo, já to vždycky přirovnám klientům, že jestli si pamatuju prostě ze svého dětství, když byl prostě třeba malý a čekali prostě třeba o víkendu už u mámy nebo u babičky, prostě než se udělá oběd, tak tam prostě často byl takový prostor plonkový, že už se žádná pořádná hra jako nenačala, nezačala, ale tak prostě muselo to jako vydržet, přečkat a bylo to dobrý, jo. Dneska by ten čas prostě skrávili na telefonu a hned se jako přeskřihává mezi těma scénama a je to náročný, no. Děkuju. Ještě přečtu poslední od Dity. Říká se, že léčba trvá jako nemoc sama. Je tedy u dětí větší pravděpodobnost, že bude léčba nebo terapie trvat kratší dobu? No, taky jsem to kdysi dávno od jednoho docenta slyšel, říkal o duševních problémech, jak dlouho to vzniká, tak dlouho se to léčí. Takhle, nemyslím si, že tohle to platí. Jo? Samozřejmě, že čím dřív vlastně já zpozoruju, že se něco děje, tím větší je šance, že se mi to vlastně jako podaří přehodit tu výhybku, jo? Že to nemusí zajít vlastně jako dál, jo? Ale zase prostě nedá se předpokládat, že mi nesmí prostě nic uniknout, jo? Tam jako rodič nemůžu prostě všechno mít jako perfektně jako v merku a o všem vědět, jo? Ale myslím si, že čím dřív případně já to začnu řešit, tím opravdu spíš se mi podaří ta výhybka vlastně přehodit, protože třeba u toho se poškozování i přejídání, vlastně čím víc já ten zážitek mám, tím víc jsem se ho upevnil. Jo? Takže pak je třeba u mě pracnější, když už je to fakt automatismus, jo? Který mám tisíckrát, desetitisíckrát vlastně potvrzen, jo? To ne tolikrát, ale prostě už hodně, hodně zafixovaný, tak je to složitější. Dobře, tak my děkujeme, že jste přijal pozvání a teď se s vámi rozloučíme se tedy s diváky a uvidíme se zase za pár minut s dalším povídáním. Děkuju moc krát. Jo, díky. Mějte se hezky. Naschledanou.